Mrkněte se na pár rad, které vřele doporučujeme pro to, abyste si dobře a kvalitně zaběhali. Lehkého rozkusání přichází aktivní protažení a atletická abeceda. Prokroužíme horní část těla. Lehce proskáčeme. Zatížíme hezky spodní část těla. Protočíme kříži. Vnější oblouky. Dynamicky rozjeme spodní část nohou. Můžeme i do lehkého poskoku. Tak a tohle všechno se začneme dělat dynamicky, nikoli staticky. A pojďme na atletickou abecedu. A já myslím, že jsme rozehřátí. Pojďme do skutečného tréninku. Pokud během začínáme, určitě nedoporučujeme, abyste se snažili lámat rekordy na začátku, ale naopak střídali běh schůzí v nějakých intervalech 3-minutových, 4-minutových, dle toho, jak se budete cítit. Běháme uvolněně, běháme s radostí a čas toho tréninku, čas té hlavní jednotky by měl být mezi 20 a 60 minutama, zase pouze na základě vaší momentální fyzické kondice. Máte možnost měřit si tepovou frekvenci, vřele doporučujeme. A tady máte návod, v jakých hodnotách byste se měli při běhu pohybovat.